přivítala na dnešním slavnostním odpolední, které se koná u příležitosti 10. výročí ženského pěveckého sboru Denica a 20. výročí dětského souboru Poměnky. A tak zatímco Poměnky se svými 20letými zkušenostmi už dostávají rozum, tak Denice se svými 10 lety přicházejí do předčasné puberty, tak doví, čeho se ještě od nich všeho dočkáme, a to nejenom dneska. Žádná taková akce by se neobešla bez významných sponzorů, kteří samozřejmě tady tuto akci i dneska podpořili, ale já je teda nebudu jmenovat, protože Denice si připravili netradiční představení těchto sponzorů, které uvidíte vždycky v průběhu celého toho odpoledne. Je pro vás připravené drobné pohoštění, které si můžete koupit u vchodu. A teď už nebudu zdržovat a přivítám na pódium dnešní oslavenkyně, ženský pěvecký sbor Denica. Sbor má dneska 15 členek, byl založen v říjnu roku 2007 jako jedna ze základních složek folklorního souboru Novovešťan. Organizační vedoucí je paní Anina Řezáčová a uměleckou vedoucí Zuzka Píšťková, která Denice dneska doprovodí hrou na violu a Iva Bedřichová hrou na housle. Denice kromě toho, že vystupují na různých folklorních slavnostech nebo akcích tady v regionu, pořádají u nás v obci vánoční koledování, pořádávali burzu krojů, teď už nepořádali. Každoročně pořádají Vítaj léto s písničku, bývalo to na Slováckém dvoře, ale letos poprvé to bude v Lázních. A spolupracovali vždycky s novoveskou cymbálovou muzikou Banda, dneska tomu bude jinak, dneska je doprovodí holky a v mezičasech ještě na harmoniku Jirka Galuška a na housle Peťa Moštěk. A teď už opravdu nebudu zdržovat a dámy do toho.
Děkujeme oslavenkyním za krásný úvod a za malou chvíli se budeme těšit na jejich další vystoupení. Oni tady budou v průběhu pořád celé odpoledne. A teď už přivítáme bez pochyby nejmladší vystupující dětský soubor Včelínek, který si pod vedením Barči Horsákové a Marušky Kučerové připravil pásmo s tématikou příchodu jara. Thank you.
Děkujeme za vystoupení našim nejmladším krojovaným a teď právě přichází ta chvíle toho netradičního představení prvního sponzora. Takže přijdou Denice a ještě chlapi teda a zahrajou písničku a odehrají takovou scénku. A jaké krásné. No. No. Uf, ty ale babi, podívaj se, jaký výhled z té našej nové rozhledny. A ty panoramata. Normálně. Z jedné strany Antoníček, z druhé Bůflov. A včelkaj napříč je tam Štěrk a ještě aj lázně. To je nádhera. Ty dědo, dědo. Ty, ale to včera, ty Novešťané naši budou vědět, jak se žije na vysoké noze. No jo, ale dívej se, jen Tonka nám krade přes cínku polénko. Ale kašli na Tonku a na polénko, podívej se, jak je tady pěkně. Aba jedna, jaká jsi. No, dědo, pěkné. Ty, ale včera nám do toho aj začal hrát rozhlas. Ha? Kdo ví, co bude ta Dáša hlásit dneska? Ty, ale to je nějaký divné, jak může hlásit, když Henka jde po dědině jako. Hele, to jsou služby, vidíš to? No. Normálně, ona hlásí a hnedka jí se dívá a zkoumá, co na to lidé vykládají. To jsou služby, ty nemají ani v Praze. To máš pravdu, dědy nemají. Takovou starostlivost no? Najdeš jenom na dědině. No. Jenom u nás. Máme vysoto tu opravdu krásné. Obec Ostrožská Nová Ves, srdce Slovácka, srdce Novovešťanů. Vítejte u nás. Dalším vystupujícím je doktor Pavel Popelka, etnograf, sběratel písní, autor folklorních pořadů, scénárista, fotograf a publicista. A hlavně skvělý hráč na gajdy, který realizoval řadu výzkumů lidové kultury Uherskobrodska a Moravských Kopanic, ze kterých čerpá ve své publikační práci při tvorbě výstav a pořadů, a rovněž při spolupráci s rozhlasovými publikačními studii. Je autorem četných pořadů na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strážnici, z nichž několik obdrželo cenu festivalu. Založil festival masopustních tradic ve Strání. Muzeum film přehlídku videotvorby českých muzeí, pořádané muzeem Jana Amose Komenského v Uherském Brodě, vydal víc jak desítku knih nejenom prózy, ale také poezie. Je autorem řady videodokumentů s národopisnou tématikou. Přichází pan Pavel Popelka. Ej, gajdujte gajdičky, ej, ze sivé kozičky, ej, co sa utopila, ej, keď vodenku pila. Gajdoš, gajdoš, dobrý gajdoš, gajdoval by týden za groš.
čtyři kozy, pátý cap, kdo vyskočí, ten je chlap. Já by som si vyskočil, aj by som sa zatočil. Hoj, cicko za kozina, daj nám syra gazdina. Jak nám syra nedodáš, slabých chlapov vychováš. Páslo dívča, páslo koně, pri Dunaji, pri tej vodě, prišli dva haníci z pola, zajali koně do dvora. Chodí dívča u ten dvore, súžali tu koně moje, sú tu švarné dívča, sú tu, do mesta jakú potutu. Donesla jim tri tolare, jeden velký a dva malé, nech si švarné dívča sobě, prýjdem této noci k tobě. A kdo chce k nám chodívati, musí dobrý pozor dáti, musí dobré pozorovat, pod kověnky nebrýkávat. Naša mamka čujno spává, ona dobrý pozor dává, ona dobře pozoruje, kdo k nám této noci půjde. Stávaj starý, stávaj hore, to si pri naší dcery je, než starý z postele skočil, šouhaj oknem ven vyskočil. Než vyskočil, tak zavískel, aj své milé ruku stiskel, zostávaj tu s Bohem milá, já mládenec a ty jiná. Aj co bych já jiná byla, však jsem s tebou málo byla, málo, malej půl hodiny, už načítáš mezi ženy. Kdybys měla na tisíce, nebudeš už panu více, a já lenej dva graj cary, já jsem porád šohaj švarný. Dáš, či nedáš, či to len tak povídáš, veru je to tak. Já jsem išol na koní, já jsem za to lakomý, veru je to tak. Moc děkujeme. A už jsou připraveny Denice opět s představením dalšího sponzora. Já vím, dědí, no. Neříkaj mi, já vím. No, když víš, oni v té každé práci ho vždycky tak jako já nevím, no. Nikdo mu tam nerozumí, on to s ním vždycky myslí tak dobře. No, tož je to chudák, víš co. Jaký chudák? Lemralína je to.
A kdyby ho furt nebránila, jak očna kuřata, dávno mohl být aj z baráku ven. Ale dědi. Žádné ale. Zítra zajdu se optat Hofmanovi, jestli tam nemá nějakou práci pro něho. Tam ho naučí udělat. A říkali, že chlapi tam mají aj pěkné peníze, víš? To máš pravdu, dědi, to máš. Kož by nám klidně potom aj mohl zaplatit nějakou tu dovolenou na Kanáro za tu starostlivost o něho. Tož to by mohl. No, to by mohl. To by mohl. Ano, chcete pro své potomky to nejlepší, kovovýroba Hofman vám s tím ochotně pomůže. Připravené tetky ze sousedního Uherského ostrohu, které před 2 lety oslavili 21. výročí. Prej oko, pro ně je to takové významné číslo. Sadila fialenku v roli.
koučka výšeň do kapse kadlátek a do pravej ručky, a do pravej ručky vyšívaný šátek. A do pravej ručky, a do pravej ručky vyšívaný šátek. Měla jsem já falešného, jak rakouskou pětku, jel večeřat u zeného, dala jsem mu hnědku. Chtěl večeřat u zeného, dala jsem mu hnědku. Potom se chtěl ještě napít vínečka ze džbána. Tu máš mužu trochu vody a nedělaj pána. Tu máš mužu trochu vody a nedělaj pána. Poslouchajte všecky ženy, jakou vám dám radu. Muž má být na každou prácu, a ne na parádu. Muž má být na každou prácu, a ne na parádu. Holky nebo zástupkyni ženské zboru Denica, kde máme Aninu, už ji vidím, ona se někde zase zakecala s chlapama. Ne, ani s ženskýma, no to je špatné. Ani, prosím, pojď sem za mnou. My bychom ti chtěli jménem ženského zboru Tetky popřát všecko nejlepší k vašemu 10. 11. výročí. Vidím, jak jsou mladá. Jasné. Vidím, že to po nás opakujete, ale není to špatné, jo? Protože na to se pak dlouho vzpomíná, protože je to prostě úplně mimo normálně nějaký režim. Takže my vám přejeme, aby se vám velice dobře zpívalo, abyste ještě dlouho zpívali, aby vás bylo pořád tolik moc, kolik vás je, a možná ještě aj víc, aj s hudebním doprovodem. A tady od nás máte malý dáreček. A ještě teda něco. Ještě vám dávám šrajtofle, jsou prázdné, na plnici musíte sami. Lindo, dámy, děkujeme vám, velice nás těší, že jste přišli a přijali naše pozvání a doufám, že se budeme vidívávat na dalších folklorních akcích. Děkujeme. Děkujeme moc, to byl ženský pěvecký sbor Tetky z Uherského Ostrohu. A já bych poprosila ještě všechny účinkující, abyste nám neutíkali, protože dostáváte vždycky takový drobný dárek, tak aby jsme vás někde nemuseli hledat pak za rohem. Děkujeme. A přijde opět reklamní blok, představení dalšího sponzora. Neotevře. Vidíte, já dneska ani nenavařím. Prosím tě, co furt děláš? Vždyť je čas. Ještě není ani celá. Nechýš trošku pospat. Kdo ví, co zas bylo včera za mekeche na Kánojce. Tož já vím, no. Ale já jsem chtěla jít ještě k doktorovi. Včera mě klovla ta jedna potvora, slépka, vetka i vedle i znamenka, když jsem se chtěla doktora optat, jestli náhodou nemůžu dostat tu ptačí chřipku, co tady o tom teďka mluvili bez práva. Rozhodně udostaneš. No, měla právě slépce utnout krk a nemocela zčílit za trontu na maso. Tož a opět by byl také razba. Tož nemohla, když ještě nese, tož neblázní. No. Neprodávají, prosím tě, dneska je zabíjačku. Čeče, možná jo. Tož to je dobrý nápad. Já koupím jelito, to je hned. A ještě si jde k doktorovi. Chcete pohodu na dvoře i v kuchyni? Masa u kusáků, výroba pestré domácí stravy.
A dalším vystupujícím je místní mužský pěvecký sbor Krasavci. A teď by měli zbystřit všechny děti, protože přijde večerníček a pohádka. A všichni si pamatujeme, že na loni oslavovali Krasavci 10. výročí a právě oni zažehli v Denicích tu jiskru, tu lásku k hudbě a zpívání. A tak nám teď ukážou, jak takové pohádkové rozsvěcování vypadá. Yeah.
nikdy nevynechá hlas při zpívání. Nech ho nikdy nevynechá hlas. Nech ho nikdy nevynechá hlas před tím zál. Nech ho nikdy nevynechá hlas. Pěveckému sboru Krasavci, ale děti, taky vám tam něco chybělo, večerníček byl, ale pohádka nebyla. A jaká je ta nejznámější česká pohádka? Já myslím, že Popelka. O Popelce bude pohádka a přijede vám to zahrát divadlo Druhá míza. Berte, že je to předpremiéra představení, které se za týden bude hrát v Národním divadle. Takže Druhá míza přichází. Chci vypravět. Jsme škaredé sestry. Jsou krásný princ z Mařatic a mám rád víno. Jsou Popelka. Já jsem dobrá víla, nasávačka. Technická přestávka, dajte nasávačce mikrofony. Může to někdo udělat. Byli v jednom, ne až tak vzdáleném městě, slavnosti vína. Tak smutná, mám velikou žízeň a nemůžu jít na slavnost. Popelko, dones nažehlené krásné kroje a koštůvky na krk. OK. Jsme tak šťastné, že dnes budeme koštovat mařacké s krásným princem. No OK. O chvilku pozdě. Tak smutná, že nemůžu jít na slavnosti. Mám všecko nachystané, aj kýblu postele na zítře. Nebuď smutná, jsou dobrá víla. Fuj, to jsem se řekla. Proč jsi tak smutná? Nemůžu jít na slavnosti do Hradišťa. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu jít. Ale ty tam můžeš jít. Ale nemůžu tam jít. Ale můžeš. Au. OK. Dám ti nový firtůšek. Ten je krásný. Červený. A dám ti aj novou kurdulku. OK. Ještě ti přidám aj skleněné volejenky. OK. A na zítřek ti dám aj aspirín a tmavé brýle. Tož dík, já jsem tak šťastná. Můžeš jít na slavnosti, ale musíš se vrátit o půlnoci domů. Abych se vyhla denicám, nebo se nevrátím ani za týden. Později, Mařatica.
jsou krásný, princ. A jsou tak pěkný. Jsi napraný. Vím, to dokoštujeme moje víno. Tož to je OK. No toto, a my jsme tak škaredé. Já jsem tak šťastná. A já jsem tak krásný. A já jsem dobrá víla. A co? Co? Tož pardon. Po chvílce došla půlnoc a zvonil zvon. Bim, bam. Princu, tož pardon, už musím jít. OK. Popelka jde dom. To prčí z příkopa. Navíc jsem ztratila skleněnou holeň. Ale musím rychlo dom, než mě najdu navalení krasavci. A krásný princ si všiml, že Popelka odešla a vyrazili důhledu. Co se to hen leskne, že by flaška? No prčíš, to není flaška, to Popelka ztratila holenku. Podle té ju najdu a ožením se s ní, protože pije ta jak já. Na druhý den ráno. Asi mám draka. Já také, pardon. Po chvíli došel aj krásný princ. Překrásný. Vy jste tak škaredé. Já vím, já jich znám. Donesl jsem holenku, kdo si ji zkusí? Je nám fakt dobrá. To teda není. To teda je. To teda není. Je. Zkus si ju ty v tých brýlách. Já přes ty brýle ho prdvidím. Není OK. No, je ti dobře. Já jsem tak šťastná, ale strachy se málem vystřízlivěla. Já jsem tak šťastný a beru si tě za ženu. No toto! Jsou tak krásný. Jsou tak šťastná. Jsou dobrá víla. Víme. A žili spolu šťastně a lesti sa neupili, pijú a zpívajú do teď. Přišel čas na další reklamu, opět představení dalšího sponzora. Kamení nebo co? Tož dětku, co zase jí stojíš? Tož těch enteple se sami neokopu, kop trochu. Ty babi, mně se ti zdá, že já už vůbec nemožu. Nohy a i ruky nebolí. No. A ty moje záda, já ji mám jak v půlce přeťaté. Kdybys nemudroval, tam když jsem ti říkala, abys tu záhumenku prodal, tož to ne. Prý, co neokopu pár řádků erteplí, že? No, to ščil, nemudruj a kop. Ty, babi, ty ale já mám aj trochu žízeň. Nemáš, kop. Mám.
A ty určitě také. Ne. Jo. Já jedu. Tady máš vodu. Tady máš vodu a dívaj se, já tady mám pivčo. Jo. Mám tady aj takovou pomůcku. Ty, ale ono to vypadá jaksi divně. Furt bude chlastat. Maria, mám tady aj teple, kdyby některé nevylézly, to žich tam zase šupnem. Za tým je to dobré. Tož ale nechlastaj furt. Dobré, to chceš? Nechcu. Kop, ty počúvaj. No? Ty, ale já mám takový nápad. A jaký, prosím tě? Tož, že bychom prodali ty rteple, jak se nám urodí. No a za ty peníze bychom si mohli koupit normálně nějaké kúpele masáže v lázňách. Ty se s nás na dobro zbláznil, ne? Já? Tož já se doma koupu ženom pod mě, abych se nemusela na sebe dívat. A ty mi chceš vystavovat, kde jsi blázňa? Vyslékat se před davem lidí? No ty ses na dobro pomátl. No. Víš co, nemudruj a kop. Tak jo. Když už vaše výmluvy nepomáhají, pomohou vám novoveské sjednaté lázně. Po jejich procedurách budete kopat jako za mlada. A za námi už přichází cymbálová muzika Pramének pod vedením ředitele Základní umělecké školy Uherský Ostroh, pana Radima Havlíčka. Ano, dědo, vem si pěti. Zahrají vám Bílovské, písničku Fialenko modrá a Šarišské tance.
svojej poctivosti, jako ta travěrka svojej zelenosti. Travěrka uvadne, jak na ňu raz přijde a vaša poctivost na věky zahyne. Thank you.
opravdu krásné, děkujeme. Já myslím, že Zuzka to opravdu pojala jako nějaký koncert. Bylo to moc hezké, děkujeme. Já jsem zvědavá, kdo ho poznáte, protože já se přiznám, že jsem teda tu firmu neznala. Podíváme na ty zprávy. No, to jsem tato teda zvědavá. Tož, dědo, zase jí hledíš na ty zprávy? Ticho, babi. Vždycky si po nich čertuj, jako rád. Ticho, babi, neruš, dneska ji uváděla Lucka. No, to vidím. Ta je zase i vymoděná. Vlasy ulízané, kdyby si dala aspoň trochu nějaké natáčky, no já bych tak mezi lidi nevyšla. No ale mně se to teda lůbí. No, to vidím, že se ti to lůbí. No, dekolt pravda až po pupek, že? A? Bych chtěla vidět, jak s takovou babou chodíš okopávat třeba hen vinohrad. Jedno kopnutí a hned má všecko venku. Ale tož to by se mě velice lubilo. No, jasné. Víš co, vypni tu televizu a běž mě zabít tu starou samicu. A dneska i pondělí, tak už chtěla až na nedělu. No, chtěla. Ale protože je tak stará, tož ho musím trochu naložit, tak se to maso trošku zjemní, ne? Kurník, šopa, babko, tož já celý život břu jak kůň, aby jsme se měli dobře. A ty mě vždycky uvaříš v obědu něco, co na druhý den stejně zdechne. Ale prosím tě. Jaké prosím tě? Čak já vím, co jsme měli včera k obědu, ne? K večeři vlastně. Předili něco? No, byť se to nehodilo ani jest. Náhodou. Tak byla stará. No ne, žádné náhodou. Ta slepka náhodou byla trošku starší. Ale to nevadí, no však se z ní udělá jenom polévku, no. A však se dělá jenom v kurníku. Se dělá. No vím, proto jsem mu utěfla a udělala jsem ti z ní tu polévku, víš? Takovou dobrou, jak se po ní oblizoval. Víš, kdybys také jednou udělala takové krásné, pěkné, mladé kuďátko. Co sem vozí Simán hen z Mikovic. Neříkaj. A nebo takové nějaké mladé prsíčka. No. To by bylo pošušňáníčko. No, to vidím. Já jsem si pojila, co dávají dneska i v televizi, lebo... Žádné takové mladé kuřátko, mladá borhýlová točka i... Naspeš. Ano. Šakba? Všecko staré vyhoďme a pořídíme si nové, budeme hůjat. Předspeš sa ně dobrým jídlem. Já nikdy. Potom sa ně rozohníš, točkají takovej nějakej borhýovej, klepne ťa Pepka. A já budu muset dělat pohřeb potom na státní útraty, pán Žeboru mě dají na pohřeb. Kurňa? Jo. No tož pak, teď už mě zase pochováváš. Jo. A ze zpráv také nemám nic. Ne. Jdu na tu samicu. Abych měl aspoň klid. Jež. Čerstvá drůbež od Simana, záruka rodinné pohody.